Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Hned pokračujem, takže vidíte, že jsem se ani nehnul. A můžeme pokračovat. Zase jsem tu sám bral, no to víte všechno. Když se vám to video bude líbit, dejte like. A dejte prosím odběr. A když tak do komentářů napište, co bychom mohli hrát to další jako to. Hry nebo něco jiného. Co vás napadne prostě. Jo, je to tahle. Jak byla v minulém díle. Jste to viděli, minulý díle peníze. Zápas slunce je hrozný, nic nevím. No přesně. Co kdybychom to tady objeli? Jde to? Jde to? Jde to. Dobrý. A na něco musím tady o tom měl mluvit, ale až budu mít tak 3000, tak to nechám a pen vytunila tamto. Ksechtu. Dala peníze. Oho, 2.30. Tak a jdeme pokračovat. Krásně až krábaný auto. To bude na ty benzínce. No a já mu nic neudělal. A já do něj nabourám. No, to je všechno. Ne, ale to nebude na tom. Tam jsem ještě. Jo, tady už jsem někoho zvedával. Pojedeme kolem vojenský základ.
Takže aspoň uvidíte, jak svítí krásně. Po levé straně by měla být, myslím, aspoň teda. Jo, po jo, no, co to odletělo? Jo, ona odletěla, to taxi, jak byl nahoře. Někdo byl napsáno to taxi, tak ona to uletěla. Jste to, jak to letělo. Tak ten ve určitě utíká, protože se nabourá. Ty jsou pašeráci, ty. Ty jsme taky mohli někdy jít tady. Ne. No a super, rozbil auto. Jo, aha, on tam je i kamera. Dobře. Ne, šrata to má. Mě to i vrně obvrát. To auto. O, oh, tady jak se pasuje. To jsem fakt nevím. Hm, nikdo tady nejde hustý. What? Kudy? Já nevím. Jo, jasně, já jsem byl tou skálou. Aha. Čau. Oh! Já se to úplně vyřadil. Oh, jump je jasný. Ty jsou další. Mě zajímá, jestli tady jsou prasatá lišky. Ty nový laveverky ostatní. Ostatní zvěř. Tak to na. Další. A je prázdná guma. Ojojoj, jde do strany. Tak ten bude určitě utíkat, tak tohle jsem fakticky nepovedl. Hrozný. Vát, jde sem. No, tak to uteče určitě. Jo, tady. Červený jest nepíše. Oooo! Třeba za celou fanky, kámo. O 2000? Šestce? Ojojoj. Luxus. Jo, tak blízko tady.
Cukerem. Ne, dobrý. Tohle je hrozná cesta, to bych nikdy nechtěl. Jo, to je tady. Jasně, a teď mi napadem přes vojenskou základnu. Jo, v klidu. Jo, jedem hezky. Pojedem tam, jak je ta vojenská základna. Hezky. A mi ukážu, paní. Já jsem tam ukradl tank a normálně jsem tam všechny postřelil, ale bych mě taky někdy mohl. A musím si potom načítovat to nesmrtelnost. Já to nečítám, my spíš jenom, aby jsme neumřeli, že nesmrtelnost a to jde. Ne, tak mi nejedem tam. Škoda. Kdo tu je? To zase někde v prdeli. Sivali. Protože takhle mluvím, ale jako... Taky mám takhle přídle? Tak? Jasný. Jo, jasný. Tady, co tady bude dělat pašera. Vidíte to? Viděli jste to? To bylo prase. Tak to ne. Co to bylo fakt? What is it? To bylo prase, fakt jo. Nebo kecám. Tady mi někam nemohlo utéct. Co to bylo fakt prase, ne? Co je fakt, to je fakt i prase, co nevěděl. No, tak to asi už dnesky nevím, tam jsem si nevím. Jo, dobrý, já tady tak si. Tamhle. To je to prase. Jo nebo ne? Musím zabít nebo ne? Je to prase. Hej, čekej. Cítni do řitě. No jo, prase. Tady jsou prase, hezky. Tak dělej, než nastartuje letr. Jdeme k tý cipletině. Tady. Tak. A já bych se chtěl rozloučit tady o to videa, možná budu pokračovat, nevím. A zatím ahoj.